Zdravím přátelé, mnoho z vás se ptalo, co se se mnou v poslední týdnech stalo, že jsem se stáhl částečně do ústraní ze sociálních sítí a zcela jsem změnil způsob vyjadřování. Nadešel čas, abych se k tomu vyjádřil a taky se omluvil těm, kterých se mohl můj dřívejší obsah dotknout. V říjnu loňského roku jsem se pustil do budování svého brandu Panchung. Na téměř všech platformách a stejně tak jako vše, do čeho se pustím, tak i do této aktivity jsem dal naprosté maximum, protože vím, že jedině vytrvalost, houževnatost a odhodlání vás dovede k cíli. Počty sledující rostly a zpětná vazba od nich byla prakticky pouze pozitivní. To pro mě byl důkaz, že to asi dělám dobře. A jel jsem si vlastně na vlně dopaminu, takzvaně hormonu štěstí, který mi tato zpětná vazba dávala. A přestal jsem si uvědomovat skutečnost, že jsem primárně profesionální finanční poradce, že to je moje povolání, to mě živí a i baví samozřejmě. Člověk, který již mnoho let pomáhá klientům dosahovat jejich finanční cíle, přání, potřeb a umí to dělat opravdu skvěle a zároveň umí předat i dalším finančním poradcům, tak moje alter ego, pan Čung, si nebralo servítky a i když vše, co jsem kdy publikoval na sociální sítě, bylo se značnou dávkou nadsázky, humoru a myšleno vždy ve vtipu. Dotkla se některá má videa jiných účastníků trhu, na které podnikám. A těmto bych se chtěl tedy omluvit a říct, že jsem to opravdu občas asi přehnal. Přijde mi však špatné, že mé pochybení se dotýká i mého okolí, které se na mé tvorbě a publikaci některých nepodílelo. Vždycky šlo o mou vlastní iniciativu a to, že jsem je občas u toho natočil, je pouze důsledek toho, jak fungují sociální sítě. Často se nyní setkávám s tvrzeními zcela vytrženými z kontextů, které využívají mnou používané slovo špiňák. Toto slovo, přátelé, nikdy nemělo mít negativní konotaci. Jo. Používal jsem je v kontextu z téměř u všeho, ať to bylo pozitivní i negativního, neboť jsem chtěl vytvořit merch s tričkem, s tímto heslem. Jo? Lidi to i žádali. Jo? Nikdy nebylo útočné, handlivé nebo cílené na určitou skupinu nebo jednotlice. Mělo to pouze rezonovat a vyvolávat úsměv mých sledujících. A důrazně se tedy ohrazují proti Tvrzení, která jsou nyní často používaná. Jo? A to, že jsem se toto slovo používal ve fakticky negativním smyslu vůči klientům, finančním poradcům nebo komukoliv. Jo? Tato tvrzení jsou vždy účelově vytržená z kontextu celkového vyjádření, které jsem v daném příspěvku nebo ve videu nebo v podcastu říkal. Jo? Klient je pro mě. Svatý a pro jeho spokojenost jsem vždycky dělal maximum a dělám maximum. Důkazem toho jsou stovky mých spokojených klientů, a to i těch, kteří mě nadále, stále oslovují přes mé šaškárny, na, a nebo možná právě kvůli ním na sociálních sítích. Jo. V rámci práce jsem profesionálem a striktně ji odděluji od všech srandiček, které dávám ven. A toto jsem připraven kdykoliv prokázat, protože vím, že to umím. Vzdělávání v oblasti financí jsem vždycky bral vážně. Byl jsem první větnamský finanční poradce, který složil jeden z nejprestižnějších titul European Financial Advisor jo, už před lety. Občas mám pocit, že jsem stále jedním z mála poradců, kteří nabité zkušenosti tímto vzděláváním aplikují do praxe. Je mi upřímně líto, že jsem dopustil, aby to v rámci mých aktivit na sítích zapadlo. Ještě jednou se tedy omlouvám všem, kterých jsem se dotknul svým extravagantním vystupováním na sítích. Nikdy jsem to nemyslel zlé a to ani vůči konkurenci a už vůbec ne vůči klientům. Díky mému původu jsem si v dospívání užil mnoho se šikanou, naučil jsem se ignorovat veškeré hejty, které se na mě valí ze všech stran, jinak bych se v životě nikam neposunul. Pokud mi někdo dával zpětnou vazbu na mé vystupování na sítích a nereagoval jsem na ní, jo. nebylo to cílené a mrzí mě to. Jo. Bohužel si takové zpětné vazby nejsem vědom. Konstruktivní kritice a dialogu jsem vždycky, přátelé, otevřen. Díky všem mým příznivcům stalo se, zpět to nevezmu, omluvil jsem se a je potřeba jít dál. Ahoj.